posledních měsících významně klesá porodnost. Už se promítlo to, že ochota mít děti v této době klesá. Já se tomu sice nedivím, a na druhou stranu, tak jako nyní neseme plody toho, jakoby neseme tu zátěž demografického zubu. A já bych to chtěla znázornit graficky, kdy prostě v minulosti, v těch minulých letech, a teďka fakt si dovolím to na to upozornit, že to je strašně důležité, prostě bylo často 6 pracujících, představím si takhle graficky, na jednoho seniora. A nyní jsme v situaci, kdy máme 3 pracující na jednoho seniora. A bude se to ještě měnit. Budou prostě 2 pracující na jednoho seniora. A tohle je podstata té věci, s kterou se vyrovnáváme. Je naprosto v pořádku, že se důchody valorizují, a já jsem za to velmi ráda. Jenom chci zdůraznit, že nyní už na počet členů domácnosti, na hlavu v domácnosti, jsou mezi těmi nejchudšími rodiny s dětmi, s malými dětmi. A ano, v situaci, kdy potřebujeme řešit příjmy státního rozpočtu, tak, abychom zvládli ufinancovat veškeré služby od školství přes vlastně dopravní infrastrukturu až po samozřejmě důchody, prostě hledáme nějakou rovnováhu. Chceme, aby ten růst výdajů, který jako stát prostě můžeme zvládnout v nějaké výši, nenaskočil o 100 miliard korun.